Vybírá banány. Je tam pan Honza někde? Kde je? Zavolejte mi ho. Pane Honze, máte už jít pryč. Banány jsou chuť. Ale když si dělá banány. No. A má tam ještě. Tam má to. Jo, jo. Už jde. Ne, ale přímo jsou chuť. Co to bude? Učí. Nebo ti to mami nakladí. Kde mu nechci? Pojď se. Hodně. Aha.
Thank you.
A u nás je,